Já bych teďko teda zahájila náš první chomutovský jarmark. Je to jako náš vánoční stromeček. Je malý, ale svým významem veliký. Má nám připomenout, že žijeme vedle sebe a vzájemně se neznáme. A teď máme příležitost to změnit. Advent je svátkem, kdy se máme po celoročním schodu zastavit a najít si čas na sebe, rodinu, známé, sousedy. A je mě proto velkým potěšením zahájit tento slavnostní den rozsvícením našeho vánočního stromku. Sestupuje hvězda z nebe. Ježíška má vedle sebe. Ať tato hvězda rozzáří celý svět, rozsvítí se náš stromečku teď. Krásně. Příjemnou zábavu přeju. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v ní. Snad jenom v okroví pásníci bláhovi pro ní slzy roní. Pravdění rozloní rampouchem křišťálový. Tiše a ochotně purpura na plotně voní. Zvonetní jenom táta stih, kouká na syna, uši napíná, co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny, písničky, Vánoce a sní. Advent je čas, kdy malé děti se těší na Ježíška, na dárky. Možná pro někoho z nás během adventu, nebo zvláště pak až po o Vánocích, kolikrát vzpomínáme na advent a Vánoce, které jsme prožívali jako děti. Někdo vzpomíná s nostalgií. Já bych vám rád předestřel krátkou myšlenku na minulost. Je potřeba dívat se s vděčností. Přítomnost prožívat se zápalem. A budoucnost tu obejmout s nadějí.